Lékař, který v ordinaci nadýchal přes 4 promile, opilý zkoušel ordinovat. Pacienti doktora Zlámala, lidé, kteří vědí, jak to chodilo. Krimi Plus s příběhem lékaře, který pacienty ošetřoval v takovém stavu, že spíš sám měl ležet. Byl silně opilý. Miroslav Zlámal ordinuje v Novém Městě nad Metují. Policii do jeho soukromé chirurgické ambulance zavolali sami pacienti. Případ je o to horší, že tento lékař měl problémy s alkoholem už v minulosti. Opilý i řídil auto. Odstranění cizích těles, bradavic nebo ošetření popálenin. To je jen malá část služeb, které Miroslav Zlámal nabízí v rámci své chirurgické praxe. Má pomáhat lidem, ale místo toho ohrozil jejich zdraví. Ještě nebylo ani poledne, když policie vstoupila do ordinace. Hlídku zavolali sami pacienti. Věděli proč. Doktor ordinoval opilý. Skrýt to nijak nešlo. Bylo mu to vidět na očích. Bylo to patrné z pohybu. Bylo to cítit z dechu. Chirurg nadýchal. A pořádně. Nadýchal 4,16 promile alkoholu. Policie doktora ihned odvezla na služebnu. Zhruba po půl hodině nadýchal dvakrát za sebou. V uvozovkách už jen 2,90. Takový pokles neznamená, že by lékař tak rychle střízlivěl. Ukazuje spíš na to, že se napil těsně před příchodem policie, tedy přímo v ordinaci. Zatím skokem může stát to, že dostal východ jako brzo po požití alkoholu. To znamená, že tam to bylo ještě výpary z dutiny úst. Miroslav Zlámal už dnes normálně ordinoval. V době našeho natáčení za ním ale nepřišel ani jeden pacient. On sám se přímo před kamerou vyjadřovat nechtěl. Vyjádřil se k tomu policii. Nechte to být, není tam rozhodnutí. Byla mimořádná situace. Mimořádná situace byla. Co to znamená? Otázkou tedy zůstává, co a kolik toho lékař vlastně vypil. To znosti by se mohlo pohybovat kolem tak třeba 2 litry vína nebo kolem půl litru tvrdého alkoholu. Miroslav Zlámal nemá problémy s alkoholem poprvé. Policie nám navíc potvrdila, že už jeho osobu zná. Před zhruba 2 lety ho hlídka zastavila, když ho řídil opilý. Ano, to mohu potvrdit. Lékař již v minulosti byl přistižen za volantem pod vlivem alkoholu. Pokud by to byl jeho první prohřešek, hrozilo by mu roční vězení, pokuta nebo zákaz činnosti. Ale vzhledem k tomu, že to nebylo poprvé, čekají lékaře Zlámala krušné chvíle. Za ohrožení pacientů pod vlivem návykové látky může skončit ve vězení až na 3 roky. Sylvie Dymáková, Televize Prima. Myslím si, že to byl stav, který byl s bezpečným výkonem lékařského povolání neslučitelný. Tak hovoří o praxi 53-letého chirurga z Nového Města primář oddělení závislostí Bohnické léčebny Karel Nešpor. Podle něj šlo o jasný hazard se zdravím pacientů. Při těch zhruba 3 promilích tam už hrozí bezvědomí. Od 4 promilí hrozí zástava dechového centra, čili člověk přestává dýchat a může zemřít zarušení. Takže intoxikace alkoholem takhle vysoká, tak ohrožuje nejenom pacienty, ale i toho samotného lékaře. Podle všeho se navíc nejedná o první škraloup chirurga Zlámala. Jak už jste slyšeli, problémy s alkoholem měl opakovaně. Jestli ale čekáte, že už zítra do ordinace nevkročí, jste na omylu. Lékařská komora nemá pravomoc udělit jakékoliv předběžné opatření. To znamená, my nemůžeme tomu lékaři zabránit, aby zítra seděl opět ve své ordinaci. Její prezident Milan Kubek ale slibuje, že případ začne řešit a na opilého, tedy spíš na mol opilého kolegu si komora posvítí. Od důtky přes peněžitý trest, podmínečné, případně tedy nepodmínečné vyloučení z lékařské komory, které se rovná vlastně trestu zákazu výkonu povolání. Opilý doktor v ordinaci ale není žádným mimořádným jevem. Lékařská komora přiznává, že několik případů ročně bohužel musí řešit. Třeba jako v domažlické nemocnici, kde se napil primář dětské kliniky. Měl přes 2 promile. V Pardubicích zase pacienty ohrožoval tento lékař, Jakub Miro. Jenom odkud jsem. A co vás k tomu vedlo? Měl jste třeba nějaké rodinné problémy? Anebo... Psychické problémy, no. Odborníci proto radí, pokud máte podezření, že lékař, který vám má pomoci, je opilý, zavolejte okamžitě policisty. Určitě se od něj nenechávejte vyšetřit ani si stanovit jakoukoliv diagnózu. Mohlo by to mít fatální následky. Čím vyšší je promile alkoholu v krvi, tím hůř člověk vnímá, co dělá. Ondřej Pořízek, Televize Prima. S několika bývalými pacienty doktora Zlámala jsme mluvili. O jeho kladném vztahu k alkoholu většinou věděli. Jak o tom lékaři hovoří, jaké s ním mají zkušenosti, jejich výpovědi sestavila Silva Dymáková.
Viděl jsem ho, osobně jsem ho viděl, jo, nakoupit si dost kvalitní luxusní alkohol, který mu tom pojízdnej vozík, do toho si to naházel a odvez si to jako v podstatě do ordinace. No tak já teda říkám, zmateně mluvil kolikrát takhle, jo, ale jako nevím, jak bych to, jestli měl něco vypít nebo neměl, to takhle říct taky nemůžu, že jo, ale jako rád co doslechu, že teda pijem. To jsme teda slyšeli a neříká to kde kdo, že jo, to mě říkali sám doktor. To znamená, mezi odborníky lékaři se to o něm ví. Ví. Myslím si, že se to tady proslýchá. Proslýchá se co? Že má problémy s alkoholem. Že už třeba ordinoval někdy pod vlivem alkoholu v minulosti? Já nevím, no asi byl napitý, když jsme tam byli, no tak nevím. Takhle to říct nemůžu, ale pije, to je jako o něm známý, že teda pije. Že pije i v práci. Vím, že i třeba důchodci, jo, se snažili tam být co nejdřív, jo, a dokud to právě není pod napilínu. Vy jste ho někde zažil v opilém stavu v ordinaci? Myslím si, že ano, a navíc to takhle, on se to snaží kamuflovat tím, že mu šeptá, hrozně mluví potichu. Zažil jsem, že tam přišli za ním známí, jo, seděl jsem v čekárně, jo, za hodinu teprve někde o tom odešli v náladě, jo, takže co můžu na to říct. Včera mu policie naměřila přímo v ordinaci, nadýchal přes 4 promile. Normálka, já vidím, na kolik hodin? V 10 dopoledne, mezi 10 a 11. No tak to už je jasný, no, to je jasný. To musíte jít mezi 8 hodiny, no, k němu. Příběh Krimi Plus vystřídají za chvíli příběhy známých lidí. VIP zprávy Ivany Gotové začnou už za chvíli. Dál se dívejte na Primu. Naschledanou.